Fuck. Já už taky natačím. Mám se na to zapomněl. Ten Farel se s tím nesede. Jsem slyšel, že on je... To máme zase na špatné místě. Že jsem úplně pomalej, já mám všechno totiž v tom Enforcerovi, abych se dostal k té pile, jo. To se tak moc nechce, no. To jsou dva. To je třetí Ludin. Jsem chtěl říct, tam nic není. Lookout, Tizer! To už jsem říkal, že zítra půjdu s tím Jarkem do toho Bremba. Fakt tam jdeš? No, jo. Jako dívej, ono to není špatné na nějaký začátek, jo. To já se na to dívám hlavně takhle. Protože já prostě vím, že já tam na pořád nebudu, takže ale prostě teď tam jsem hlavně kvůli to, abych našetřil nějaké prachy, bo mám nějaký cíl si třeba koupit auto nebo tak. Například. Jo, takže, samozřejmě. Takže asi takhle. No? No a já tež nemám nic, co sehnat. What? Co to řekl? Ne, potřebuju robotu. To je nejlepší šance na robotu, než abych někde obvolával nějaký to a oni mi řekli, víte co, můžeme vzít, vy nemáte odjebané 2 roky. Tak nějak. A já na ně, ale já nejsem čikunu. Oni to nevadí. Potřebujete mít 2 roky. Vrací se mi má střelecká můza. Že máš brokovníci. No právě, ale že se trefu do hlavy přímo. Jenom. Got it, look. No jak zase hned bude payday v tom. Dobrý. To byl dobrý Fred, přišel a co je vy čuráci? Odešel. No, co s paydayem? Jaký payday? Nebude payday, když přijde 21. nebude killing floor jenom. Žádný payday. Hej kamo, jestli to doopravdy vyjde, bude sixpack. Sexpack. Sexpack, X-packe. Ne, jestli to fakt vyjde, jestli fakt... LOL, já mám Disco Inferno, have 10 enemies burning inwards. Ty cheater jeden ze strany. Cheater jeden. Já furt dostávám ty vole. Ty se nedostává achievementy ze zasraného barbecue packu, aniž by měl to DLCčko koupené. Jak si to představuješ? Jak si to představuješ? Což facku? Dám ti Auč. Tak víš jak ta hra, ona ví jako, že já jsem skilla. To bylo hnusné. Ne, já jsem chtěl říct, ona spíš vůbec neví, co se děje, proto dála tobě. Chce? Necháme mu to steltnout. Ať to zkusí steltnout. Tak ho necháme 3. den steltnout. Tak jako já bych si tež na to třeba věřil, jo. Počkej, steltuje teďka frajer, nebo bude steltovat? Teď ne, až ten 3. den, až ten 3. den. Nebo... OK. Tak asi nechce steltovat 3. den. Asi nechce steltovat 3. den.
Já nemůžu tak nahlas, protože mám Kaspy. Fuck. To je hned týpek. Ej. Fire! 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 Co dělá ten sluk do prdele? Já jsem ještě nezkoušel. Je, to zase... Je... Kde to je? Našel jsi to? Ne jo, ne, v prdělovicích to je. Requesting assistance! Senpai! Good job. Good kill, good kill. A zapomeň, že tady tohle to nejde. No to musí. Ty to prostě nepochopíš, ale kawaii. To prostě nepochopíš. Já to vidím. Hurry. I put an ammo bag down over here. Bugception. There's ammo over here. Dallas, ne, to je Bonnie. Bonnie, jdi pryč. Teď nevidím. Nevidím Bonnie. Follow me. Mě hraje Gauntlet. Mě hraje rukavice. Mě hraje Where's the Van. Mě hraje Kde je Kde je dodávka. dodávka? Kde je dodávka. Čekal jsi, že řeknu, kde je vana? Nečekal jsem. Ne, to je dobře. Ne, já jsem chtěl říct, kde je pedovan. Motherfucker. Motherfucker. What's up, you fucking pussies? The mother duckers in the house. Bonnie, he? Bonnie. Average. To není Bonnie. Hej, to je dosta... On se změnil na někoho. Na... Já jsem chtěl říct, on tady přišel to... staltovat, ale nepřišel staltovat, to je ten... Nebo to je... uprchlík. Je něco, co můžu zastřelit? Ježiš. Tam je něco. Oni jsou ale zase bez tak sekvy, ne? Zase, ne, jsou to dobrý. Oh shit, son! Oh, to byla headka. Vic, follow me. Tam je bulldozer nejspíš vzadu. Tak si s ním podaš. To bylo hnusné, sorry, už tam jdu. To by se musel trefit. Fuck. Je ten sluk je k hovnu. Ten sluk je k ničemu. Frajery to se jme na jednu ranu do hlavy, ale to každá brokovnice. Hogshood, jak já ho miluju. Po všech směrech, kromě fyzického, jsem buff. Hned se mi lépe stříví, když mám zpátky v ruce Renfielda. Where's the van? Pozor na snajpery, snajperino. Pak pokusím udělat... Snajperino, kokorino. On byl na Ty lol... plaho, Cloaker, bacha. Au. Jsem se otočil, ale jsem do takovou kopačku do hlavy. Hej, 21. On byl na lolku ten? Ultra Rapid Fire? No a teď je to ještě vylepšené, Mega Ultra Rapid Fire. A co to je? Co to znamená? No je to to samé, jenom vylepšené.
Jak to mohli vylepšit, vždyť to je, že nejsou cooldowny. No, ještě minule myslím, že byly 70% nebo 60%. Možná kecám, možná to bylo více. Teď tam bylo 80%, na prvním levelu už si měl 30 000 životů. Taky si dával damage, třeba 50 000 a tak. A jak se to hrálo? Normálně, jenom tam změnili jsem, čísla. vole, ostrostřelec. Jenom tam Nice. změnili čísla a to je všechno. Rychlejší pohyb. Beru to zpět, právě jsem buldozerně náš svět. Pohodička. Dobré kombo. Cože jsem to chtěl říct? A ten Urf tam ještě pořád je, tak kdybys ho chtěl vyzkoušet, tak nemusíš zbytečně stahovat lolko, protože vím, že ho stejně nestáhneš. Jsem řekl dobře, že? No, mně to nešlo. Já nevím, co tomu je. Co ten tady? Spider-Man. Mně to prostě nešlo. I don't get it. A prostě nešlo. Prostě to nešlo. Prostě ne? Prostě to nešlo. Jas, dobře. Chill. Tak jsem si řekl, fuck it. A stáhnul jsem si Heroes of the Storm. Ty vole, to bychom mohli dát. Už mám 6. Už mám 6 level, dostal jsem questy, dostal jsem daily questy. A co tam je teda třeba za ty questy? Zabij X minionů. Aha. Míňoč. První v žebříčku během hry. Tam jsou moní. Venty moní. Podpaluju lidi, vydrž. Jo, pojď. Ale tak co to tu je? Mormoní plus. On se podpalil? On se sám podpalil? Ne, já myslím, že ho sejmuji tady. Jak to, že jsem hořel? Jak to, že ten... Jak to, že mi jeho oheň ubíral? Tak on obecně ubírá. No, jak jsem proběhl tvým ohněm, teď nevím, kde to bylo. No v tom musíš stát, když to proběhneš, tak ti to nic neudělá. Já nevím, jak to funguje, prostě oheň dává friendly fire, ale jenom někdy. Oh, this game. Shit. No ještě si musím tu písničku stáhnout, to ale co? Ten payday. Hey, fuck, au. Oh. Odkud přišel? Odkud jsi přišel, kam půjdeš? Odkud jsi přišel? Cotton Eye Joe. Ejo, Captain Jack, ejo, Captain Jack. Kapitán Flamingo. A přesně takhle se nějak vybírá FBI. Best Asuraci. Přijdeš, vystříleš to všechno, podpálíš to tam a jdeš pryč. Safe and sound. Ale teď mi napsal Silva. Nech mě hádat. Tak ať si to postaltuju, já tam budu stát v plné výbavě. Co dělají, co chcou. To je dobrý stealth build. Ale asi to není stealth build, když se tak na to dívám. Ne, ten borec už to přepíná. Bych řek. Jdem to normálně vystřílet. Co se může posrat? To jsem Co neměl chceš říkat. mít napsané na náhrobku? Chceš tam mít, co se může posrat v Comic Sans? Ne.
Mně padla hra. Ne. Ty piko. Mně normálně padla hra, hej. Ne.